Ahoj přátelé, vítám vás u dalšího dílu podcastu Týmovka. Jsem tady dneska s mým dobrým kamarádem Jardou, což je lesník tělem i duší, ale taky skvělý poradce, zahradník a vůbec skvělý člověk. Čau, vítám tě. Čau, děkuju. Ahoj. Připravil jsem si na tebe tady řadu otázek, takže doufám, že jsi na ně připravený. Jak se cítíš? Na všechno připraven. Vždycky. Super. Správný myslivec by měl být. Já jsem ti tady na začátku trošku zohnul nůž, tak se ti moc omlouvám. Je to prý památka po dědovi, takže už to nechceš řešit radši, že? Asi ne. Dobře. Promiň, dědo. To tam nedáme. Jardo, ty ses vlastně i oblíknul trošku jako jinak, než jsou lidi u lidí s financí zvyklí, takže zkus mi říct, proč jsi zvolil zrovna tento outfit? Hele, trošku tematicky, tak všichni, že jo, na kanclu a spousty i mých jako klientů to ví, že já vlastně vybočuju tím, že jako nezastávám úplně nějaký smoking nebo oblek jako do práce a chodím běžně oblíkanej a mám obrovskou lásku jako k přírodě, kterou právě ve mně zbudil děda, tak jak si ho zmínil na začátku. Takže trošičku tematicky, ať se trošku odliším od těch ostatních business jako poradců. Ale i přesto jsi oblastní manažer. Přesně tak. OK. Takže i takhle to jde dělat, přátelé. Tak já se postupně dostanu k nějakým otázkám. Teda, kdyby mě napadla ještě otázka nějaká mimo to, tak určitě ti ji položím. Mě by zajímalo, jestli si pamatuješ na svého úplně prvního klienta a jak to dopadlo. No, tyjo, tak to je... Hele, úplně první klient jsem byl sám já sobě. Vlastně už na začátku jsem pochopil, jakože když si jako nebudu umět spravovat sám svoje jako portfolio, tak proč bych potom spravoval někomu jako dalšímu. A vlastně na základě svojí vlastní smlouvy jsem já přišel do oboru, protože jsem pochopil, že poradce, který nám to kdysi v rodině spravoval, tak ta smlouva nebyla dobře nastavená. A můžu uvést, že třeba jako v 18 letech jsem byl pojištěný na smrt na 500 000 a trvalý následky jsem měl na 300 000, tak i tomu mladému klukovi tehdy doteklo, že to není úplně jako kvalitně nastavený, jenom tak na ukázku. A úplně jako klient první, kterýho si vzpomeneš, když to nebude ten první, nevadí? Když to bude klient úplně jako cizí, tak to bylo na doporučení kolegyně od mamky. A jaká byla největší chyba, kterou jsi udělal na začátku? Na začátku jsem si myslel, že je potřeba klientům předat všechno to, co vím. Já jsem na začátku hodně jako cílil na to, abych byl jeden z nejchytřejších, měl nejvíc vědomostí a myslel jsem si, že je to super pro ten obchod a že to klienti ocení a to byla jedna z největších chyb. To mě vlastně zbrzdilo ten můj start v tom oboru, protože to vůbec není to gro, co ten klient vlastně potřebuje. Je pravda, že Jarda je obrovská bedna, naučil mě to fakt opravdu spoustu, i když on dneska by řekl, že jsem naučil já jeho možná víc, tak já si myslím, že to určitě není pravda. Fakt mě to naučil strašně moc. Je pravda, že v tomhle jsme si jako vlastně podali navzájem ruku a jeden od druhého jsme se učili a myslím si, že pořád učíme, takže... Super, k tomu se dostaneme, jak jsme skvělí ještě. Dobře, super. Byl někdy moment, kdy si to chtěl vzdát? Tyhle otázky jsem se trochu bál, jestli přijde. Těch momentů určitě za těch 14 let v oboru pár bylo. Jsem v oboru vlastně fakt 14 let, co podnikám a lhal bych, kdybych řekl, že ne. Pár jich bylo. A ty si prý do oboru přišel trošku jako jak teď už vypadáš dobře, když to řeknu takhle jako slušně. Že jsi vypadal, my možná hodíme ilustrační foto teďka pro představu, jak Jarda vypadal a jestli nám můžeš k tomu něco říct. Hele, skvěle napinkávaš a vlastně nevědomky se to hodí k tomu, jak jsem dneska oblečený. Okay. Tím, že jsem studoval lesnickou fakultu, tak jsem chodil i tam jako v zeleným. Já jsem to jako miloval, protože předtím jsem měl gimpl jako proti lesákům. Jsem byl jako miloval to zelené oblečení a na svůj první pohovor za Lukášem jsem přišel v zeleným, v pohorkách. A vlastně tehdy jsem se vůbec neholil, ani nestříhal, nevím, co jsem měl za období, ale došel jsem 3 měsíce jako bezúdržbový člověk, kluky mu na pohovor a dneska vlastně na to vzpomíná, takže nemohl říct ne, protože bych se bál, že bych vyhodil AZ-ko do vzduchu. Takže tak na uvolnění, jo, tak ale fotku asi poskytnu teda, no. Jak se za tu dobu, co děláš tu práci, změnil tvůj pohled třeba na peníze? Hele, ten obor a ta práce tě vlastně v tomhle trošičku jakoby změní, jak penězům přistupuju,
ale od začátku, jako co jsem začal nějak vydělávat peníze, jako k nástroji dopřát si prostě jako kvalitní, spokojený život. A baví mě to, že nemusím dneska počítat jako každou korunu. Dřív jsem fakt jako počítal, nerad jsem si kupoval drahé věci, to mi jako zůstalo. Já jako sám mě znáš, že jako první pořádný auto jsem si koupil prostě rok a půl dozadu, protože jsem za to nechtěl vyhazovat jako peníze, ale nevadilo mě nikdy koupit si drahý kvalitní steak nebo dopřát si prostě skvělý zážitek. Prostě já jsem zážitkový člověk a radši utrácím prostě za to, ale hodnoty peněz si prostě vážím. Je to super, že každý má ty hodnoty jinde a někdy to vlastně i třeba v tvém případě prostě není vidět, za co ty peníze utrácíš, ale jsou to pro tebe skvělý zážitky třeba, který navenek nejdou vidět. Takže... Jo. Hele, já jsem rád, že si můžu dovolit jako takřka neomezený množství jako munice, protože ta střelnice něco stojí. Takže... Když střílíš prej docela ti to nejde, tak učím se to pořád ještě. A tak taky nejsi největší hvězda v golfu, že jo, si myslím. To je pravda. Ale pro mě ta myslivost je vlastně jak pro tebe golf stejně náročný finančně koníček i časově, no. Bez toho tréninku to prostě nejde, no. Kdybys dneska začínal, co bys jako sám sobě poradil teda? Určitě bych na začátku víc se učil obchodní dovednosti a prodejní, než znát grafy, tabulky z paměti a vědět o tom trhu úplně všechno. Klient vlastně tohle nechce. Klient chce provést po tom trhu a chce, aby jsme mu byli vlastně oporou, ale vlastně nepotřebuje od nás školit. Fakt ne. A ty jsi poradce FA, jestli se nemýlím, tak umíš všechny grafy a ty vzorce a tak dále, víš, jak se co počítá, asi tomu rozumíš, ale předpokládám, že u klienta to nepoužiješ. 95% klientů to prostě vlastně vidět nepotřebuje. Nechce to ani vidět. Nechce tím být prostě po práci zatíženo a je rádo za nějakou jednoduchost, srozumitelnost, aby to ten klient uměl pochopit a uchopit, ale moc jako grafu dneska ty lidi nepotřebují a nechtějí vidět hlavně. Jdeme dál. Máme tady zábavné a nečekané otázky. Jardo, jaký je nejbizarnější důvod, proč někdo chtěl investovat peníze z tvých klientů? Klientka si chtěla koupit kabelku a chtěla si na ní našetřit prostě jako v rámci podílových fondů. Jsem myslel, že třeba nějaká trestná činnost nebo tak, nic. Já jsem přemýšlel nad něčím bizarnějším, no, ale jako... Mohli jsme použít nějaký vibrátor za 13, ale jako to bychom si vymýšleli. A kdyby finance byly zvíře, jaké by bylo? Kdyby finance, já bych chtěla, aby byly orel. Pro mě je to jako jeden mohl zastřelit? Ne, vůbec. Tak jednak je chráněný, ale pro mě je to jeden z nejmajestátnějších prostě jako ptáků na světě. Okay. A pro mě finance jsou prostě jako hodnotný. A jaká nejzvláštnější otázka od klienta tě kdy zaskočila? Jestli přijedu mu v sobotu pomoct na stavbu, že bude stavět, tak když jsme vyřídili hypotéku, tak jestli mu pomůžu jako rovnou ty prachy utratit v té Maltě, no. Jako nejzvláštnější byla vtipná, no, mě to bavilo, tak jako já si u těch klientů prezentuju, že dělám rukama, takže mi nabídnuli, jestli mu pomůžu. 3 z 10 za mě. Jaký největší mýtus o financích slyšíš furt dokola? Že to není pro každýho, že klienti potřebují na to, aby třeba mohli investovat, tak potřebují hodně peněz, že pojišťovny neplnějí, pojistný plnění a podobně. Takže je jich hodně. Je jich hodně. Těch mýtů je na tom trhu takový kvanta, že bychom na to mohli natočit sérii na 2 hodiny. A jak by se podle nějaké filmové postavy měl jmenovat tvůj poradce? Iron Man. Iron Man. Okay, ten byl bohatý, že? Jo, přesně tak, ten prachům fakt rozuměl a měl jako nadhled, takže na tohle je pro mě fakt asi jednoduchá odpověď, no. A zmastil každý. No, ale nebyl ani tak agresivní jako třeba Hulk. Jo, zase jako kdyby se zeptal našich kamarádů a kolegů společných, že jo, tak kdyby řekli, jaký jsem býval třeba jako poradce nebo kolega na kanclu, tak by to byl ten Hulk. Okay. Dneska se snažím být tím... Jsi všecko rozbíjel? Ne, rychle jsem se selenal. Ale dneska se snažím být spíš tím Iron Manem. Chybí mi ty prachy, ale ty inovace si myslím, že zvládám občas. No a když si ten finanční poradce, tak umíš spočítat, kolik je 7x19? 133 pozdě. Tak to kecáš, ale. To je? Jo, dobře. To věř si to. Jo. 35x8?
Ty vole, 280. Dobře. 6x3. 18. Dobře, tak jo. Peťo, kolik je 6x13? 78 později. Už jsem to měl. jo. Pokud jste to spočítali dřív než já, nechte like nebo komentář. Jaký jsi kdy vzal největší úplatek? Hele, úplatek žádnej, ale nějaký odměny jako dárky od klientů jsem dostal. Nejvtipnější pro kolegy bylo, když jsem jako za nima na pivo došel prostě s kilem jablíček od klienta. Já jsem jednou dostal tolik, jak se tomu říká, okurek, že mi zhnila většina. Ne, nebyly zavařené. Aha. Proč nenosíš kravatu, když jsi finanční poradce? Nepatří to k tomu dneska už vůbec. Klienti jsou naopak rádi, že přijedu naprosto přirozený a kravata by neměla být spojovaná s finančním poradenstvím. Nemyslím si to. A když si dám peníze pod polštář, prosím tě, tak se zhodnocují víc na té levé straně nebo na pravé straně, jaký je tvůj názor? Musíš je vycentrovat přesně pod hlavu a během noci říkat jako kouzelnou formuli a modlit se, že se opravdu zhodnotí. Přijde ti to stejně asi blbost, tak jako ta otázka, že jo? Ne, já jsem pravičák třeba, víš, tak jako na té pravé straně. Ne? Myslím si, že peníze jako pod polštářem se nezhodnocují, Peťo. A když roztrhnu tisícovku na půlku, tak jsou to 2 500 furt, ne? Ne, musíš na ČNB a uděláš to zase zpátky 1000. Oni slepí? Oni to slepí a vymění ti to, no. Budeš mít 1000, ale promarníš ten čas, abych to netrhal úplně. Kolik bych měl teď peněz, Jardo, když bych investoval do krypta v roce 1920? 0, protože krypto tehdy nebylo. Tomu nevěřím. Nikdo otázka. Nebyl tehdy tak chytrý, aby to vymyslel. A když budu investovat do stíracího losu, tak to je alternativní investice nebo konzervativní? To je spekulativní investice, Peťo. Jo? Pravděpodobně tě to nepotká to štěstíčko a budeš rád, když si jako setřeš tu 50 tu nákupní hodnotu, tak jako já teď na Velikonoce, no, ale hele, pro tu radost... investor, kolega. Jo. Tak místo čokolády jsme si koupili jako k Velikonocům prostě jako vajíčko, no, tak. Super. Ještě ty zlatý šupiny na Vánoce mi přijdou fajn, jo? Když na to napíšeš jmenovku. Za 30 kaček. Tak děkuju za rady, Jardo. Nemáš vůbec zač. Jsem se něco naučil. Přijď zás. Jaká je nejčastější chyba, kterou lidi dělají se svýma penězma? Vůbec se nad tím nepřemýšlí. Berou je jenom jako prostředek, který vydělají a nijak je nenechají dál pracovat pro sebe a svoji budoucnost. Takže vezmu. Utratím. A vůbec nepřemýšlím, co s nima bude prostě za 10 let. Když se zeptám na pojištění, první věc, kterou by o tom člověk měl vědět? Jsou zákonný pojištění, který vyloženě potřebuješ a jsou pojištění, který prostě je na tvojí svobodní vůli, ale potřebuješ je prostě taky. A považuji za hloupýho klienta toho, který tvrdí, že pojistku prostě nepotřebuje. Nepotřebují to multimilionáři maximálně. Doufám, že poslouchá a i oni mají kameraman. pojištěný a i oni mají pojištěný svůj majetek, ty multimilionáři, že jo, protože nejsou jako hloupí. Ale máš pravdu, máme asi ve svém okolí někoho s čerstvýma zkušenostma. Tady tak podle mě 3 metry. kdo nemá prostě ani pojistku na odpovědnost a pak rozbíjí věci. Jo. A jak si správně vybrat finančního poradce, aby mě nenatáhl? Hele, určitě je tam několik jako kroků. Určitě od prvního dojmu dávat pozor, jestli tam máte spolu nějakou chemii. Jestli si prostě rozumíte, jestli vám to jednání s tím člověkem prostě příjemný. A pokud by nebylo, tak bych do toho prostě nešel. Musí tam být určitě nějaká jako harmonie. A není určitě na škodu si tu jeho práci prostě občas jako klidně posoudit, porovnat s někým jiným a podobně. No. A zkoušel ti natáhnout klient někdy? Natáhnout. Jakože smlouval, že bych chtěl něco třeba levnic, nebo... Ne, jsi chtěl natáhnout. Jako. No, hele, nechtěl mě natáhnout, ale šel na mě jednou klient jako se zbraní v ruce. Měl jí jako u pasu, byla to studená schůzka kdysi dávno a měl normálně, to jsem ještě sebou nenosil nůž, dneska už jsem připravený. A takže tehdy to nebylo úplně pro mě příjemný, no. Fakt jako 50-tník, pistol u pasu a řval po mně, co tam dělám, takže... Takže to je rizikovější práce být jako poradce, říkáš? Ne, od té doby se nikdy nic takového nestalo, musím zaklepat. Taky zaklepám, ať se ti daří. Já už dneska nejezdím studenní schůzky, už mám širokou klientelu. Kdy je lepší spořit a kdy investovat?
spořit maximálně tak jako na krátkodobou rezervu, na 1 až maximálně 3 měsíční výdaje, jinak všechno ostatní investovat. Nedává smysl prostě víc peněz, protože pokud nechceš do 3 až 6 měsíců koupit nový auto nebo něco, že bys ty prachy opravdu potřeboval mít u sebe, ale známe i krátkodobý investiční nástroje. A jak tě finance teda změnily jako člověka? Moc totiž to nepozoruju. To pro mě bylo celou dobu strašně vždycky důležitý, udržet si i nějaký to svoje já, abych vždycky byl jako originální, jako finanční poradce, ale rozhodně ta komunita těch lidí, ty kolegové prostě a ten biznis tě prostě změní v tom, že z tebe udělá i klidně jako kvalitnějšího člověka, protože neustále se prostě ve firmě vzděláváme, jezdíme prostě na i mimo firmu prostě obchodní vzdělání, náš ředitel nás že ho podporuje, zařizuje prostě nadstandardní jako mentory, takže tak no. Dobrý. Unavuje tě to, promiň, to jsem nechtěl. Už to bylo dlouhý docela, víš? Jo. I tady lítají pavučiny, nevím, co jsi to vybral točit venku taky. Zkus mi říct, jak vnímáš rozdíl mezi lidmi, kteří peníze mají a těmi, co je nemají. Opovrhuješ jim je, nebo? Hele, v žádném případě. Naopak ty lidi, kteří peníze nemají, tak se jim snažím pomoct a najít ty důvody toho, proč je nemají. Protože často je to i o tom jejich přesvědčení, že je třeba nemají, ale pak prostě utrácejí 2,5 tisíce jako za 6 různých televizí. To jsou lidi, kteří zpravidla spořejí a neinvestujou, nebo odkládají a neinvestujou a neví, jak se svým jako měsíčním budgetem správně třeba pracovat. Naopak lidi, kteří peníze mají, tak jsou zase jako 2 skupiny. Jedna nás potřebuje ještě a nechá si poradit, ale znám i lidi, kteří prostě už řeknou, hele, já už jsem si pomohl sám a nepotřebuju úplně třeba finančního poradce. Ale těch lidí je do 10% u nás. Ale rozhodně, jako to byla třeba nadsázka ta otázka, ale mě jako klienti, kteří neměli tolik peněz, tak mě dovedli nejdál vlastně, když to vezmu tak, protože ti zase měli důvěru, chtěli alespoň jako více pomoct, protože si toho víc vážili, ano. Takže to máš naprosto pravdu, no. To tak je. Jak zvládáš tlak, když, a to určitě se ti stalo, když se ti nedaří? Hele, dneska už je to jako v pohodě, protože pracujeme vlastně, že jo, obecně i my jako na sobě, na svým nastavení, na mindsetu, ale kdyby ses mě zeptal 7-8 let dozadu, tak to bylo peklo. To bylo jako úplně jako Mordor, večer padly třeba 2 flašky vína, abych se z toho jako dostal a vlastně to přepil a ráno jsem se jako vyrestartoval, vyfreshoval a šel jsem dál. Dneska si prostě ten tlak upustím tím, že si jdu sednout večer na čekanou, 3 hodiny koukám do tmy, pozoruju hvězdy a poslouchám, co se kde šustne a přijdu úplně vyčilovaný, vyčištěný, hlavu vymeditovaný a ráno na novo. Takže sklady vína už se zase doplnily. Jo, a už tak jako nemizí, no. Už tak nemizí. Už tak nemizí, no. A hlavně řekl bych, že i ten tlak jako dneska zvládáme víc jako odstranit těma procesama, tak k těm jako přetlakovým situacím už nedochází tak často. Na tom poradenském poli. Když se budeme bavit o tom manažerském poli, tak tam těch jako přetlakových situací samozřejmě zas jako několik je, ale doufám, že by dneska se kolegové shodli na tom, že ta výbušnost u mě už zmizela. Už se tak nenaseru prostě. Jsem rád, že tě nenasral třeba ten nůž, co jsem ti ho zohl. A teď mi řekni, co si myslíš, že je podle tebe klíč k nějaké dlouhodobé finanční svobodě, jak ji jako docílit? Je to reálný, není? Hele, rozhodně je to reálný, je to o ty pravidelnosti. Musím mít především stabilitu v tom, že když mi ten příjem vypadne, tak ho umím nahradit. A to buď ho nahradím vlastně ze svých jako zainvestovaných prostředků, anebo dokud nemám ještě velký finanční polštář, tak ho nahradím třeba pojištěním. Ale musím za všech okolností, které mě v životě můžou potkat, a jasně, asi se nedokážu chránit jako před 100%, ale před velkou částí si dokážu ochránit svůj majetek i svoje zdraví. Takže být prostě připravený i na tyhle jako negativní scénáře v tom životě. Já bych třeba řekl, že musíš vydělávat nějaký jako lepší prachy, abys měl finanční svobodu. Může být. Asi to bez toho úplně nejde. Nejde. Je prostě potřeba se pořád jako posouvat a nikdy se nezastavit. Takže prostě... klient, co má hůř placenou práci, tak mu klidně poradíš, hledejte dál.
najděte něco Hele, lepšího. poradíš, ale prostě sám určitě potvrdíš, že ze zkušenosti je spousty lidí, kteří mají svůj bod a ten nechtějí překročit. Pro obrovský jako procento lidí je komfortní zóna víc, než ten skvělý prostor mimo tu komfortní zónu. I když vědí, že by mohli změnou práce získat víc, tak oni to neudělají. Pohodlnost. OK, teď je pauza, Jardo. Hele, řekni mi, jak máš velkou tu flintu teda? Hele, ráže je 7x67. To je pořádná zbraň. Jo, a potom nějaký brokovnice, no. A pečuješ si o ní? Jak o ní pečuješ? Hele, zbraně musíš čistit prostě pravidelně, no. Jakože, jak takže se dělá, jak mám čistíš, k tomu jak? kartáče normálně. No a tak do těch hlavních normálně to dáš a takhle to musíš čistit. A mám 3 různý kartáče, takže to takhle vyčistíš, no. Okay. A pak je úplně jako čisťonka. Pak je čisťunka, přesně tak, no. Navolejuješ ji, aby se hezky leskla, takže to taky hadříkem tak přetřeš. Takhle hadříčkem, Jo, takhle jedeš. pořádně, ať si to dostane všude. A rád se s tím mazlíš, jako? Ale to úplně ne, ale tak na tom honě, když pak jsem, tak si ji jako pohladím a ať hezky jako, no. Tak je to prostě taková nezbytnost chlapská, že jo, se umět postarat o svou tak hele, hony probíhají prostě v naší honitbě vlastně, víš, takže jako vás je víc. Jo, nás je víc, no. Takže na tom honě jdeme vlastně honit a honíme tam prostě jako zajíce a bažanty, no. Jsme zde dále po reklamní pauze. Jardo, mám takovou odlehčenou otázku na začátek. Co třeba myslivci jako dělají, krom toho, že jako střílí na zvířata? Co ještě jako děláte? Hele, super, děkuji za otázku. To je vlastně úplně minoritní činnost. Hlavní naší činností je prostě starat se o tu přírodu, o ty zvířata, přikrmujeme, máme nějaký zvěřní políčka, aby ta zvěř měla prostě jako úživnost, protože v těch zemědělských kulturách to vždycky není taky všude. My se jako naše sdružení se věnuje i prostě nauce pro ty lidi, děláme dětský dny pro ty děti, máme tam vlastně hrádky malých myslivečků, ukazovali jsme jim třeba ptáka roku, každý rok Česká ornitologická vyhlašuje vlastně i tady tu jako soutěž, takže seznamujeme prostě s ptákem roku, no, například. Děláme zvěřinové slavnosti pro lidi, pořádáme plesy a tak, no. Zapojujeme se i do toho dění v té obci. A prý máte i nějakou činnost, která se říká honitba. Ne, honitba to je ta lokalita, to je to sdružení vlastně. Takže honitba je to místo, to území, kde lovíme. Dobře. To říkáte jenom vy amatéři a lajci vlastně, že myslivci mají honitbu. Dobře. Tak jdeme dál. Jaký je největší finanční nesmysl, který jsi kdy koupil? No hele, já jsem měl velký problém jako koupit si cokoliv prostě jako pro lov. Protože prostě jsou to všechno jako nákladné věci a vím, že je to jenom jako pro zábavu, pro koníček a nijak mi to do toho biznisu jako nic nepřinášelo. Takže snažím se kupovat si praktické věci, no. Já vím, jednou jsem s Jardou měl takhle konzultaci manažerskou a měl tam v takovém našem programu jednou měl napsané své vize. A Jarda tam měl jenom jednu vizi a ta vize se jmenovala termovize. Tak to mě strašně rozesmálo, teda nevím, jestli vás. Ale už jsem si vizi jako v podobě termovize splnil. Jo. No, tak. Naplnil jsem termovizi, takže. Hele, jinak jako zbytečnosti, asi nějaký zážitky, ale to mi nikdo nesebere zas. Takže nenapadají mi nějak úplně blbosti, no. Hele, jsi manažer, tak mi zkus říct, jak si udržuješ nějakou jako motivaci v tom vydělávat třeba víc peněz, než je jako normální. Jak to děláš? Abych, když si potom koupil nějakou tu blbost, tak aby mě to nemrzelo. A mojí obrovskou motivací je teďko, aby byl spokojený i ten tým, takže vlastně se snažím, aby jako ten tým vydělával hodně peněz. A v nejbližších 2-3 letech bych chtěl prostě kompletní rekonstrukci baráku a co nejvíc do toho dát peněz jako svých, no. Takže to je pro mě jako nejbližší motivace. Blbě, že to teď bude i na videu, takže to bude docela závazný. Takže ty jsi dal závazek. Dal jsem si závazek. Pak ti to pustím za rok schválně. Za ty 2. Co je největší past v osobních financích, do které lidi padají? Největší past ve financích? To, že si myslí, že jim stačí penzíko na důchod, ještě ten starý typ, a že ve stavebku vydělají prachy a zarobí, no. To si myslím, že je největší jako omyl těch lidí. Že to je taková past, do které ty lidi ještě neví, že do ní spadli. Jo, přesně tak. Okay. Jo, žijou prostě v tady té iluzi a bohužel ještě jako pobočkoví pracovníci to držejí naživu, no. Že tvrdí, že to je jako v pořádku. A jak bys někomu vysvětlil investice tak, aby to pochopilo prostě i ten nejhloupější dítě, třeba dítě? Jo, hele, já jsem vysvětloval třeba, jak funguje investiční trh
na hodnotě třeba jablek, nebo na vejcích to dneska můžeme hezky vysvětlit, že když je málo vajec, roste jim hodnota, dají se líp zpeněžit, je hodně vajec, tak poklesne třeba trochu hodnota, jo. Takhle se to dá, nebo v drahých kovech. Tam to perfektně se dá jako ukázat, že hodnota drahých kovů teď prostě furt jenom roste, protože je krize ve světě obecně s pohledem tomu, co se vlastně děje. Ale já odebírám vajíčka od tvých slepiček a tam je pořád cena 7 korun za vajíčko, takže tam to jako nějak nekolísá. Čím je to stanovené? Je to daný konstantním trhem, aby jsme nemuseli jako spekulovat na tom, že jednu sezónu nebo jedno období, když bude míň vajec, tak je budu prodávat za 10 a když bude vajec hodně, tak je budu prodávat za 6. Takže abys mě nenaštval. Takže máme konstantní cenu, přesně super, tak. To jsem rád, že pořád stojí 7. A za těch vajec tolik neprodám, takže finančák může být v klidu. Žádné vajíčka neprodávám. Jaký typ klientů máš nejradši? Hele, úplně nejradši podobnej vlastně mě samotnému. Klasického běžného člověka, nějaká střední třeba třída, rodinný typ s dětma. Já nejezdím upřímně jako klienty moc jako ve velkých městech. Já mám radši prostě tu dědinu, já si s těma lidma mám co víc jako povyprávět o životě na vesnici, o přírodě a tak. Takže kdybych byl bohatý klient, tak se ti mám vyhnout v podstatě z města. Hele, nevyhnout, ale nemyslím si, že se naše cesty úplně jako na první dobrou prostě protnou. Měli bychom k sobě tu cestu asi jako komplikovanější, protože já bych tě v tom městě tolik nevyhledával. Koho vyhledávám, tak jsou prostě třeba drobní a střední podnikatelé s jejich jako firmama a tam se jim snažím pomoct prostě ušetřit, ale nebo ušetřit, vydělat jako jo, i peníze. Nějak jako zaktualizovat to, co využívají. Ale prostě já mám blíž k těm jako normálnějším lidem, než k těm jako vyloženě právníkům třeba. A jak by se třeba vypořádal se mnou, když bych já o financích nechtěl ani slyšet? Mám blbou zkušenost, nezajímá mě to. Snažil bych se s tebou rozklíčovat, proč máš tu blbou zkušenost a asi by záleželo, na jaký popud jsme se potkali. Jestli na doporučení a Pepík ti řekl, ať se spolu potkáme, že jsem mu s něčím pomohl, tak bych se opřel o to. A pokud by to bylo čistě jako nahodilý, potkali bychom se někde v kavárně a zabředli jsme do rozhovoru, tak bych ti do toho vstoupil jenom proto, že bych tě slyšel, že si stěžuješ, že ti nikdo nepomohl a podal bych ti pomocnou ruku, že mám super zkušenosti a můžu ti pomoct, ať mi tu šanci dáš. A vsadil bych na to svůj čas. To je dobrý, že to říkáš. Kačka minule říkala, že jde dál od toho samozřejmě, takže ty dáváš druhou šanci lidem. Já bych tu šanci dal. Já miluju výzvy. Takže v tom je jako pro mě to, že jako vyhledávám ty příležitosti za bílýho dne. Nedávno jsem podal pomocnou ruku benzinářovi, který svýmu kamarádovi říkal, že nerozumí pojistné smlouvě, co mu poslali do e-mailu. A říkám, líná huba hlí neštěstí, no, tak po zaplacení jsem mu řekl, že jestli chce, tak mu s tím můžu pomoct, tak jsme na to koukli prostě na benzíně. A co tě nejvíc baví tady na té práci? Ta variabilita a neomezené množství možností, zkušeností, že můžu pomáhat lidem, můžu rozvíjet kolegy svoje, můžu rozvíjet sám sebe a já pro tu práci prostě žiju. Mě dodává jako ta práce energii a i když přijedu prostě třeba po 12 hodinách jako vyšťavený, tak já nechodím do zaměstnání, ale chodím do podnikání a dělám to sám pro sebe a svoji budoucnost. No. Ty jsi hlavně manažer, takže pojďme se bavit především o tom na závěr. A zkus mi říct, jaká byla třeba tvoje největší překážka v té manažerské práci. Hele, já to vezmu asi od úvodu, kdy zhruba 2 roky dozadu, když jsme k sobě byli vlastně spojení tím vesmírem a já jsem tě požádal o pomoc, aby si mě vedl vlastně na té manažerské cestě, tak moje první věta byla, že vlastně nevím, jestli chci být manažer, jestli nechci být jenom ten mentor pro ty lidi, rozdávat vlastně to svoje know-how, předávat jim ty zkušenosti, ale že nevím, jestli se cítím být jako dostatečně jako dobrým jako lídrem. A po tvým boku vlastně jsem se tohle všechno jako naučil a učím dál. A dneska se vnímám jako manažer a věřím, že jsem na správné cestě a že to dělám jako dobře, ale mám před sebou určitě ještě jako dalekou cestu, abych byl jako jedním z těch nejlepších manažerů u nás ve firmě. A doděláš to moc dobře. Už si honíme ty trika, už je to dobrý.
Co podle tebe pravý manažer má a nemá dělat? Zkus dvě věci. Rozhodně má jít příkladem, to dělá správný jako lídr. Co určitě by neměl, tak neměl by prostě poroučet a chtít po lidech, aby dělali něco, co on sám nedělá. Proto ty říkáš, že jsem manažer, ale dodnes jezdím i ty schůzky, vyvážím svoje kolegy a ukazuju jim, jak ta práce prostě funguje. Takže prostě bejt vzorem pro ty svoje jako kolegy. Je pravda, že se na pohovorech často setkávám s tím, že mi lidé z konkurence říkají, že ten jejich manažer po nich něco chtěl, ale vlastně to nedělal. Takže můžu využít určitě příklad kolegy Filipa, kterýho jsme vlastně získali do týmu na základě toho, že když jsme měli prostě online pohovor, už byl i na jiném pohovoru, prostě v jiné firmě, kterou měl u sebe i blíž, ale my jsme byli jediní na trhu, co jsme mu řekli reálně, co nastane. Že mu ukážeme ten terén, jak to vypadá na těch schůzkách, jak ty lidi fungujou, ale říkají, že to jste jediný, co mi to vůbec nabídli. Všichni mě chtěli školit, produkty a podobně, ale nikdo mi neukázal tu cestu. A nějaká základní jedna vlastnost, když bys měl říct, co má mít manažer? Pokoru, vytrvalost, ale zároveň i nějakou jako sebeúctu a nesnižovat se prostě na nějakou úroveň. To byly 4, ale nevadí, jako neposloucháš. Já jsem finanční poradce, ale do 4 máš počítat nemůžu. Hlavu, no, v pohodě. Si vyříkáme potom. Jak poznáš, že se ti daří v roli manažera? Neslyším na svou osobu tolik drbů, neslyším hejty, vidím spokojenost na těch lidech. Určitě se ptám i na zpětnou vazbu na individuálních konzultacích, nebo prostě pořádáme nějakou jako akci u ohýnku, byl tam naposled taky a myslím si, že tam se ty lidi nejvíc otevřou. Není to jenom o tom kancelářském prostředí, ale právě mimo ten kancel se dozvíš nejvíc. A co jsem jako před lety pochopil, tak jako biznis se nedělá dneska u stolu v kanceláři. Dobrý den. Ale dělá se těma vztahama. Nějaký nábor? Já jsem se taky hodně otevřel na té akci, asi pamatuju. Už si to nebudem radši připomínat. Tam vlastně dostal jako celý náš tým od tebe i skvělou zpětnou vazbu, že sám si jako řekl nahlas, že jsi překvapený, jaká jsme vlastně parta lidí, že na tom kanclu to tak jako nepůsobí. Že to tam tak nevyzní. Jo, to si nepamatuju. Jo, to jsi tam říkal. Že jako, a dokonce jsme se bavili, že ty týmy zkusíme na nějaký akci víc propojit, aby jsme jako poznali, že jsme fakt jako lidi a nejenom stroje z kanceláře, no. A jak pracuješ s motivací týmu, aby si jim chtělo pracovat? Hele, já mám od začátku v tom podnikání skvělou jako větu od Ivo Tomana, že motivace zvenčí je jako smrad, že rychle vyvětrá. Takže pracujeme vlastně na jejich jako vnitřních motivacích. Lidi dneska jako nenamotivuješ nějakým zvýšenou odměnou, že je pozveš jako na večeři nebo tak. To je jako hezký benefit, ale ty v nich potřebuješ vzbudit a zažehnout tu jejich jiskru uvnitř, aby měli oni svoji vnitřní motivaci. U mě je to třeba teď to jako skvělé bydlení a potřebuješ to najít i u těch lidí. Pro spousty lidí je to spokojená rodina, aby zabezpečili svoje jako děti, mohli cestovat a podobně. Ale potřebuješ je na tu cestu třeba přivést. S tím s tebou naprosto souhlasím úplně. A co považuješ za svůj největší manažerský úspěch? To, že jsem do toho šel, to, že prostě tím manažerem jsem a snažím se každý den prostě na sobě pracovat, zlepšovat a posouvat tu kariéru. Je pravda, že vlastně ty jsi mě teď kariérně předběhl, sice jenom na 1 kvartál, ale jsi teďka vlastně větší boss než já, takže jak se cítíš? Hele, necítím se jako větší boss, bylo to souhrou a shodou jako různých okolností a je to o skvělých lidech a obchodnících, co mám prostě v týmu. Takže to jenom přišlo prostě o ten kvartál dřív, ale za měsíc a týden ti podám prostě ruku a pogratuluji tobě jako ke stejné pozici. Tak se zase opijem, nevadí. tak. Jak bys si popsal nějaký svůj styl vedení? Jak vedeš ty lidi? Za ruku nebo ze zbraní v ruce? Hele, upřímně si myslím, že vytříbený styl pořád ještě hledám. Napříč různýma kolegama zkouším různý styly toho vedení. A musí si to vždycky najít, jo. Mám fakt kolegy, se kterými jsme vyzkoušeli 3 různý styly a vyšel prostě až ten jako 3. Určitě jsem odstoupil od toho jako asertivně agresivního stylu, protože na to není nikdo moc jako úplně zvědavej.
Ale mám v týmu třeba kolegy, který jako trvají na tom, že sami říkají, hele, potřebuju cukr a bič. Já vím, že potřebuju prostě trošičku ten dozor. Já mám problém s tím, že vím, že ty kolegové třeba jsou nejschopnější v tom vedení typu učitel a žáci, ale mě úplně, a sami mi to přiznají, hele, dávej nám ty úkoly, my to budeme plnit, ale mě to úplně nebaví, to není to, já chci to rovnocenné partnerství a v rámci třeba zpětných vazeb, co jsem vybíral jako před měsícem a když jsme si potom s kolegama na to i sedli, tak jeden kolega prostě řekl jako, hele, Jarda je přísnej, umí být i drsnej, ale on to dělá, protože v nás věří, má nás rád a chce, aby jsme byli stejně tak dobří a strašně mě dojalo, že to takhle jako vycítil. Byl to zrovna kolega, který fakt jako to měl se mnou náročný, že jsem na něj byl opravdu jako přísnej, ale takhle to na něj působilo a hezky jsme si to vyčistili. Je pravda, že my tě na kanceláři občas slyšíme jako křičet třeba, takže to máš konzultaci zrovna. No ano, ale já nekřičím, že bych křičel, ale víš dobře, že já jsem prostě hlučný člověk a je pravda, že... No na Denise si trošku křičel, to si pamatuju. Tak to je kdysi dávno. Jo, to byl tvůj první, že? To ještě existoval Herkules a Xena, takže... Ale ano, Denis byl můj první, přesně tak. Tak ten to schytal nejvíc a je z něho nejlepší Denis obchodník. mě vlastně manažersky odpanil, se dá říct. Okay. A je to nejlepší obchodník tvůj? Patří k top nejlepším obchodníkům, no. Ale vždycky bude můj první, no. A jak pracuješ, v každém týmu je nějaký slabý článek. Jak pracuješ s těmahle lidma? Hele, tam je to takový jako náročný a smutný zároveň. Všechny manažerské poučky prostě jako raději, že ten slabý článek, to zkažený jabko ti otráví zbytek košíků. Když to prostě na několik jako... Nejvíc jsme vlastně dali třeba 3 pokusy, 3 šance, ale když to na 3 šance ten člověk prostě jako nedokáže opravdu uchopit tu tvoji myšlenku, ty cesty se musí rozdělit. Jo? Už jsme si tím i prošli týmově, bude si tím procházet každý jako zkušený manažer a dlouhodobý. Prostě jako je to potřeba vytřídit. Jako určitě, když chcete mít kvalitní tým, plný jako kvalitních lidí, tak musí být někde stanovené ty hranice, ty mantinely, přes co prostě nejede vlak a držet se toho, jinak se to člověku zhroutí prostě na hlavu. Kazí to potom tu týmovou synergii, no. Takže opravdu jako vadná součástka se vždycky musí vyměnit, jinak to nepojede. Zkus mi říct, jak se ty sám třeba snažíš posouvat jako lídr. Máš nějaký jako tip, co bys dal lidem, co ti třeba pomáhá? Hele, i v rámci 90-denní výzvy mám vlastně nastavenou poslouchání podcastu nebo čtení knížky alespoň 20 minut denně. Opět na sebe pletu bič, že to říkám i do nahrávky a bude to celoživotně zaznamenáno. To je jeden z věcí, který se třeba jako věnuju. Inspiruju se tebou, inspiruju se jinými kolegy v kanceláři, inspiruju se Lukášem, koukám kolem sebe, bavím se s jinýma obchodníkama, posouvám se prostě, bez toho by to nešlo. Ta doba je opravdu rychlá. A nějaká nová dovednost, kterou jsi naučil v poslední době? Co umíš říct? Delegovat. S tím jsem měl obrovský problém. Měl jsem obrovský problém s důvěrou předat svoji práci na někoho jiného, že by to udělal stejně kvalitně jako já. A tohle v sobě jako hledám a deleguju. Super. A jde to i tak, je to super. To jsem rád, že jsi to objevil. Já si myslím, že to je jedna z nejdůležitějších věcí. Manažerů je spousta. V naší firmě, v jiných firmách a tak dále. Co podle tebe odlišuje toho průměrného manažera a toho skvělého? Ta houževnatost a cílevědomost. Že prostě i když se nedaří, i když dostane klacek pod nohy prostě a zakopne, tak prostě jde furt dál a bere to prostě jako překážku, kterou musí překonat a ví, že ho to posune. Že to nevzdá prostě po prvním, druhým, třetím nezdaru. To je úplně stejný, jako když jsem najížděl prostě schůzky, jo. Ty ses na to neptal, ale já to jako řeknu, protože za mě je to zajímavý. Když jsem začal jezdit studený schůzky, tak vlastně jsem prvních 10 schůzek měl neúspěšných. To znamená, že jsem potkal jenom jako klienta, otevřeli se dveře, zase se zavřeli, bez jakýhokoliv obchodu. Okay. A tehdy se mnou jako tehdejší manažer a Lukáš jako ředitel seděli a říkali, Ježíš, musíme s tebou něco udělat, ať se na to jako nevykašleš, negativní zkušenost. A já už tehdy jsem říkal, už to je v pohodě, já mám pro sebe nastavený jako číslo 100 schůzek, by musel být neúspěšných, abych to vzdal.
ale dokud tomu nedám nějaké vysoké číslo, abych si mohl udělat statistiku, tak to nemá smysl vzdávat. 14., 15., 16. dveře pro mě byly obchod. Tak to je docela velká výdrž na začátek, když to člověk nezná. To je ta houževnatost. Už mě tady žerou komáři, už fakt půjdeme. Zpátky do kanclu za 3, 2. Já už chci do města. Stmívá se nám, Peťo. Už ani clonu nepotřebujeme. Poslední otázka. Co tě na manažerské práci nejvíc vysává a co tě nejvíc nabíjí? Nejvíc mě vysává, když se týmu nedaří a máme tam nějakou jako negativní energii, atmosféru, když se prostě něco nepovede. A vůči tomu mě nejvíc nabíjí právě ten úspěch týmový, když se prostě daří, je tam uvolněná atmosféra, všichni jsou prostě spokojení a všechno jde tak, jak má, no. Takže to je pro mě tak asi nejvíc. Super, moc děkuju. Taky takoví lidé, přátelé, mohou být úspěšní manažeři ve financích. Není to jenom o oblecích, není to jenom o nějaké naškrobenosti, drahém autě a tak dále, ale i tak skvělý člověk, jako je Jarda, může být úspěšný manažer, kvalitní poradce. Takže doufám, že jste si z dneška odnesli, co jste potřebovali, doufám, že vás to bavilo a vidíme se u další týmovky. Čau. Tak bodům zdar!